rychlej. Tomáš má ještě suchý tečka, já se odpřu. Jeden klíč, 2 disciplíny, dobrý výsledek. Čas bude rozhodovat i v té následující disciplíně. Nějak málo toho času, ne, tam? Je ho málo, ale nevím, možná ho ani nebudete potřebovat, protože tohle je silová disciplína. Tohle je zápas v bahně. Protivník je jasný. Nejvsteklejší žena západní Francie. Žena. A bylo by nefér pustit tam Pepu, který odpočívá, bylo by nefér pustit tam českýho chlapa, který by zničil hned. Tím pádem můžeš být Tomáš Upivky. Když pomozit se s ní. Zápas v bahně, boj ženy proti ženě. Čeká kapitánku. Já se přitom... Lejla míří do bahna. Tak a kde je ta indicie? Hele, jo, a řekněte mi, kde je ta indicie. Pardon, počkej. Za ní je klíč. Za ní. Klíč. Nejedná se o indici, ale o klíč. Hledáš klíč. Prosím tě, ty tam vlítneš, dostaneš je do iPhoneu a budeš hledat indici, jo, já to chápu. Klíč! Začíná mít strach. Připravit se. 3, 2, 1, start! Pochopitelně raďte techniku správně. 100% ty bláho. Je za ní. Ty bláho. Strč do ní! Naběhni do ní! Tak když budeme pít agresivní, tak nebude nikdo. Takhle, chápu tu strategii. No, Pojď trošku ostřejš, Ty bláho, tak to musí být. Zapraž to dobře! Musí zatím jít za tím klíčem! Dobře, to je dobrý. Ta ho má, ta se zvedne. Najděte ji. Zvedni se, Mážo! Jenom se zvedni! Za tebou! Zpátky! Za tebou! Po nohách, Jdi po nohách! Po nohách se vracej! Podtrhní nohy! Jo, sejmí na zem! Podtrhní nohy! Nohy! Nohy podtrhní! A hned se zvedni, Mážo, nad sebou! Nahoře! Nohy nejdřív musí položit Pojď na Nohy! Za kolena jíbem, za kolena podtrhní nohy! Času máš dost! Už nemůže, Rajlo to dáš! Pojď, zkus se zvednout, Mážo, nad sebou! Zkus ty! Nahoře! Chytí nohu! Bacha na čas taky, Nohu ale jí nebojte se, chytí! si v pohodě. A nebo se zkus opřít o tu stěnu a líst po té stěně! Jdeme za nohu, ale to je nějak... Zkus jí podtrhnout nohy! Pojď nahoru, zvedni se! Nohy podtrhni! Ať myslí na to Času máš políčko. ještě dost! Jo, ať se zapne, ona to dá. Já jsem si... Dá. Nohy, ať jí vezme ty nohy, ať jí Ona už nemůže! Tak jdeme, zvedni se, pojď! Ještě máš čas, chvilku! Musí ven. Pojď ven! Ne, ještě! Počkej, zkusíme ještě chvilku. Rychle musí ven. Pojď ven! Jo, dobrý. Radši ho, člověče. Musí dělat ty zemnice! Ale jsi Já se s tebou obývat nebudu. Fuj, já to měla! Ty ona! Ty jsi nějak zbledla. To není naše kapitánka. To byla mrcha klouzová! Dala do toho všechno, to jsme viděli, jako správná kapitánka si bojovala. Nicméně, tenhle soupeř je fakt drsnej. Máte jeden klíč, Lilu necháme převlíct, my jdeme dál. Pojďme za paklíčem, jdeme, za chvíli se uvidíme. Tak já jsem úplně, ale úplně bílá.